Jako poděkování za to, co všechno si pro mě udělal. Je to krásná figurka. Slibuju ti, že ji schovám mezi mé nejmilejší hračky. To já vím. A když už jsi tady, tak se půjdeme podívat dozadu k růžím. Jedna se mi tam zdá nemocná. Nezajímá mě, že je to riziková země a nechci znát tvůj názor na tuhle investici. Je to moje investice. Chci jen vědět, jak velký má Sirenio deficit. Dobře. Chci odpověď. To jsi ty, Aldo? Kde je Aldo? Nevím, odešel. A, dobře. Něco se stalo? Ne. Ne, Moreno, co je? Co se stalo? Ne. Nic se mi nestalo. Jak to, že ne? Plakala jsi. Co se děje? Co pak je? Ne, nechci o tom teď mluvit. Ne. Klidně mluv, poslouchám. Je to dlouhá historie. Já mám dost času, jsem tady kvůli tobě. Vždyť víš. Řekni mi, co se stalo. Tohle není to správné místo, prosím. Prosím tě. Věř mi. Co se stalo? Tak řekni mi to. Co se stalo? Já nemůžu. Dobře, nic neříkej. Vyplač se. Vyplač se. Děkuju. Děkuju. Půjdu. Ne. Podívej se na mě. Podívej se na mě. Řekneš mi to. A co večer? Budu večeřet v restauraci. Kde jsme byli spolu? Jmenuje se El Moro. Co? Víš, budu večeřet sám. Já nevím. Tomasi, děkuji ti za tvůj zájem a za všechno, ale já nevím, jestli přijdu. Podívej, když budeš chtít, tak přijdeš. A když ne, tak to nevadí. Děkuji. Tady je Aldo. Přišla jsem na to jednání. Pořádku. Počkej na mě. Děje se něco, Moreno? Ne. Počkám venku, děkuju. Všechno v pořádku? No, v pořádku. Chtěl jsem ti ukázat ten graf, o kterém jsem ti říkal. Tady je. A tady. Ukážeš mi ho potom, teď musím dát Moreně nějaké instrukce. Dobře. Tobě nevěřím ani půl slova, ty lumpe! To nejsou šminky, Rufino, je to opravdický. Jseš schopný všeho, jen když ti to hodí nějaký pes. No, to je pravda. Ale teď mě okradli. No, ty chmatáci by měli dostat 100 let odpuštění, protože ty jsi zatracený zloděj. Lidi, prosím vás, musíte mi věřit. Tobě nevěří nikdo, Selso. Řeknu ti jednu věc. Jestli neseženeš ty peníze, vůbec se tu neukazuj. Ty mě vyhazuješ. Prominu ti cokoliv, ale zlodějnu ne. Rozuměl jsi? Dobře. Gardel. Tady jsi. Viděl jsi Morenu? Ano, viděli jsme se. Já jsem ji potkala před chvílí, vypadala hrozně. Nevyšlo ti to, co? Ale ne. Rozplakal jsi. Já ne, ano, plakala, ale já jsem ji utěšoval. A jinak je všechno v pořádku. Aha. Pozval jsem ji na večeři. Vidíš, je to všechno v pořádku. Přijala to? Ano, přijala. Dokonce si vzala volno na dnešní večer. Přijde. Takže přijala? Ty mi lžeš? Opakuji, že mé pozvání. Přijala. Mm-hmm. Ano, El Moro. Chtěl bych rezervovat stůl pro dva na dnešní večer. Ano. Tomas Salaberry. Salaberry. Ano, v 10 večer. Dobře, děkuji. Thank you.
Kde jsi večeřil, Aldo? Už několik dní nevečeříš doma. S kým jsi byl? Vím moc dobře, jak strašně nerad jíš sám. Ale jdi, Eleno, prosím tě, nevyčítej mi nic. Mám za sebou těžký pracovní den. Máš nějak moc těžkých pracovních dnů. A těžkých roků. Už mi to leze krkem. Co ti leze krkem? Co ti leze krkem? Peníze, co ti dávám. Dům, ve kterém žiješ. To, že se nemusíš vůbec o nic starat, že máš na všechno lidi. Neotravuj mě, užívej si to. Jeď si klidně na dovolenou, ale jeď! Víš, proč nejedu na dovolenou? Protože až bych se vrátila, musela bych se zase dívat na tebe. Nikdy jsi mě neudělal šťastnou. A nikdy jsme spolu chodili. Myslela jsem si, že se to změní, ale byl to můj omyl. Celý život si byl jenom obyčejný sobec. Drž hubu, nebo jinak! No co? Proč se hádáte? Nehádáme se. Co se děje, miláčku? Jenom diskutujeme. Jako všichni dospělí, ale nic strašného se neděje. Že ano, drahá, že? Že ano? Ano, všechno je v pořádku, Mateo. Tak, a jdeme spát. Mám tě doprovodit, popovídáme si. Dobře. Dej mamince pusu. Pusu. Ahoj, lásko moje. Ahoj. Dobrou. Ne! Nesedej si, zmačkáj si šaty. Sluší ti to. Děkuju. Co se stalo? Nic, jen jsem přemýšlela, proč mám jít s Tomasem na večeři. Proč? Protože tě Tomas pozval, ty jsi přijala a navíc ti to spraví náladu. A určitě se s tebou nebude bavit o jméně tvého otce. Nemůžu jít na večeři s Tomasem, Lauro. Nedramatizuj to, Moreno. Já nic nedramatizuju, to se mýlíš, Lauro. Tomas byl na mě hodný, podržel mě, ale co budu mít z toho, když s ním půjdu na večeři? No řekni mi, co? Nevím, to já nevím. Co budeš dělat? Nepůjdu tam. Ne? To je tvůj, moje bez baterky. Halo? Ahoj, to jsem já, Melina. Melino, jak se máš? Mám o tebe strach. Když jsem tě u nás doma viděla tak rozrušenou, chtěla jsem se zeptat, co se ti stalo. Ano, byla jsem rozrušená, ale už jsem v pořádku. Opravdu? Ano, děkuju. Ne, neděkuj mi, víš. Vždycky jsem ochotna tě vyslechnout. Kdykoliv budeš potřebovat, jestli chceš teď někam na skleničku, tak můžeme. Ne. Ne, opravdu ne. Jsem ti strašně vděčná, ale dnes ne. Jdu si lehnout. Měla jsem něco v plánu, ale zrušila jsem to. A dobře. Dobře, protože když je někdo rozrušený, radši má zůstat doma. To taky udělám. Děkuju ti. Dobrou. Posílám ti velkou pusu. Já tobě taky. Ahoj. Aldova švagrová. Ptala se, jak se mám. Zdá se být hodná ženská. Konečně šance. Dobrý večer, pane. Mám rezervaci na jméno Tomas Salaberry. Ano, tady, pane. Čekám na dámu. Jistě. Jestli na tu večeři nepůjdeš, měla by ses omluvit. To je přesně to, co udělám, dámo. Výborně. Tomas. Já to vyřídím. Halo? Ale... Čago! Má jít nahoru. Hello. Dobrý večer. Ahoj. Můžu se podívat? Jistě. Bůh mi pomáhaj. Na
ničeho se neboj, víš? Protože tě máme s maminkou rádi. Ale vždyť se pořád spolu hádáte. Ale ne. Někdy diskutujeme, třeba zvýšíme hlas, někdy nemáme stejný názory, ale to neznamená, že se nemáme rádi. Nelíbí se mi, když se hádáte. Máš pravdu. Promluvím s maminkou a řeknu jí, aby se uklidnila. Ty se taky musíš uklidnit, tatínku. Dobře. Já se taky uklidním. Zavři oči a spínkej. Ano? Co ty tady děláš? Zdá se, že můj návrh nebyl tak pošetilý. Ty potřebuješ mě a já potřebuju tebe. Mhm, ale já čekám Morenu. Mhm. Ahoj. Ahoj. Někam se chystá? Ne. Proč ses tak oblíkla? Protože se mi zkrátka chtělo. Proč ten tón? Nevím, Jacku. Co se děje? Nic, proč? Co se děje? Proč? Jaký proč? Proč jsi mi to neřekl? Ty, který jsi vždycky říkal, jak je důležitý poznat svoji minulost, ty, který jsi chtěl odhalit svůj příběh, tak proč? Proč jsi mi to neřekl? Řekni mi proč? Moreno... Ty jsi věděl, kdo je můj otec. Jacko. Proč jsi mi to neřekl? Myslel jsem si, že by ti to měla říct ta osoba, která na to má právo. Ze všech lidí, co žijí na téhle planetě, jsi jediný ty, kdo mi to měl říct. Rozumíš? Proč? Jacku. Moreno! Jacko, ahoj. Počkej, je rozrušená, bude to takhle lepší. Počkej. Morena nepřijde. V téhle chvíli je pravděpodobně s Jackem. Uvidíme. To uvidíme. Je s Jackem. Co pak je? Neříkej, že tě to mrzí. Proč jsi vzal ten telefon? Protože zvonil. Kdo volal? Nevím, někdo nechtěl slyšet můj hlas. Ty mi něco tajíš. Vím to.